Znáte ten pocit, když nemůžete někoho vzbudit a říkáte si, že jediná možnost, jak někoho vzbudit, je už jenom polejt ho studenou vodou? Tak to možná dneska si to pořádně užijem, protože tady máme hru, ve které musíme někoho vzbudit. Zrovna takhle, jak to vysvětlu, tak to zní fakt jakože nic divně, ale čučte na to, mám tady před sebou týpka, který ho mám vzbudit. A zrovna on je takový ten týpek, takový ten styl, že vůbec prostě vezmete něco a prostě to po něm hodíte a víte, nic ho neprobudí. Takže snad se mi to dneska podaří, mám ještě do 30 sekund, takže pojď úplně hodit ještě nějaký další věci, rychle, kámo, máme a konečně se probudil. Ty kráso, jen tak, tak jsme to dali, protože jinak by normálně se nezbudil. Budete mít různý levely, ve kterých prostě ho musíme zbudit, takže já jsem na to celkem docela dozvědavý. Pokud se vám bude videjko líbit, dejte samozřejmě like a odběr samozřejmě taky nezapomeňte, budu moc rád, když se přidáte do naší grupy a dole v popisku videjka najdeš merch, takže mrkni se na něj. A my jdeme rovnou hned zase házet nějaký ty věci po tomhle tom našem kámošovi. Takže co tady ta tentokrát mám, dokonce i počítač po něm můžu hodit, ty kráso, ten by byl mrtvej, ty kráso, pojď pořádně ho zbuď, musíš po něm házet ty věci, no tak, konečně vzhůru. Pojďme pokračovat samozřejmě dál, ježba, co se to stalo, on kámo usnul na žebříku, jak je to možný, ale pojďme prodat. Dobře, trošku jsem čekal, že bude červený, pojďme po něm pojď házet ty všechny ty možný věci, co tady takhle máme, a už se hezky zbudil. No teda, hele, já jsem hlavně zvědavý, co vlastně budeme dostávat za ty peníze. Ježišmarja, já si budu kupovat nějaký skiny na něj. Nebo dokonce i nějaký jako věci budeme si moc kupovat za třeba 10 000 a podobně. No, to bude zajímavý. Ale jakože ty skiny třeba na něj, tak na to asi v tu chvíli jako úplně kompletně kašlu. Uvidíme, no. Teďko musíme týpka zbudit ve vaně. No, ty krása, jako teda tohle by mě teda nikdy v životě nenapadlo, že někdo usne takhle ve vaně a nemůžete ho prostě probudit, ty krása. Takže ne, že ne, mně se to už taky teda jako párkrát stalo, že jsem usnul ve vaně, takže ani bych se tomu třeba jako nedivil, ale že ho nemůžu takhle potom vzbudit, to je fakt jakože otřesný. A hlavně je, že už je zhůru, jo, to je to nejdůležitější. Je teďko usnul na záchodě, no to si ze mě děláš legraci. No dobře, takže počkej, vezmu vždycky toaťák, vždycky do hlavy, kámo. Tak kdyby to byl má kopačák, prostě kopačákem mu budete furt takhle házet taky do hlavy a jo. Aspoň z hůru. To je fakt šílený. Ježi, má teďko usnul v posilce? To si zde mě děláte legraci. Dobře, takže činkou. Ježma, to muselo bolet, kámo. OK, tak ještě větší činkou. Počkej, ne, já se teďko nemůžu trefit. Dobrý, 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 další činkou, honem. Potřebujeme ho zbudit, no tak. Ale už je z hůru? Že by? No sláva, no kdo by sakra nebyl z hůru, když ho zbudíte tím, že po něm házíte činky. Jako já nevím, mně to nepřijde normální. Vážně usnul teďko na tomhletom běhacím stroji? To si ze mě děláte legraci. Můžu to aspoň zapnout, abych ho když tak zbudil? Ne. No tak to je fakt otravný. Dobře, tak dá po něm začneme házet činky, no. Nic jinýho mi nezbývá, prostě hele, šup, pořádně ho flákni a stačí to? Vypadá, že jo. Tak já se od těch peněz dostáváme hromadu, už mám 9 litrů, to je fakt šílený. Hele, teďko tady týpek takhle usnul v nějaký místnosti, kde evidentně se má chillovat, což na jednu stranu nedivím se, když chillujete dostatečně, tak taky usnete. Ale takhle usnout, to je hrozný. Ježišmarja, tady máme normálně venek, on je normálně na nějaký ktý, ne že klouzačce, nevím, proč soutěží, že klouzačce. On je na houpačce. No a musíme ho nějak probudit, takže kámo, pizza po tobě, tady máš kámo samozřejmě hot dog, dělej zhůl, buďte už. 850, dobře, no tak pojďme si něco koupit, jo, hele, já si koupím něco tady odsud, ale třeba dynamit, OK. To bude docela zajímavý. Můžu po něm hodit dynamit? Ale schválně, jak to dopadne. Oh! Wow! Wow, wow, wow! Kámo, tím dynamitem stačí, když mu hodíte normálně k ruce a prostě instantně to probudí. Tak to je velmi dobrý. Jo, tak ten dynamit bude teda fakt jakože jednoduchá věc. Šata, ty dynamity to můžu naházet, co chci, jo. Tak to je hodně dobrý, to je hodně krutý, ale spíš to možná vidíme, že si necháme normální ruce, protože to bude možná asi lepší. OK, takže pojďme házet po něm nějaký další věci. Nesmí usnout, protože ty děti potom sem přijdou a oni budou si tady chtít hrát. Kámo, já třeba teďko nemám ani žádný věci, co bych po něm mohl házet, ještě dort maximálně. Kámo, tak se zbuď, ale já maximálně zase ten dort, co jsem už po tobě hodil jednou. Tady ho to ještě můžu hodit po tobě. Dělej, zbuď se. Ha? Že by? No sláva. Vlastně čím dřív ho vzbudíme, tak tím dostaneme více peněz, což je docela dobrý. Hele, pojď picošku, teď mám po tobě burger, další máme kafe, počkej to nedávám, a tak burger znova, nebo co to tady bylo, hele, kopačák, dělej, už? No sláva. Co tu máme dále? Týpek chtěl jet na výlet a místo toho usnul na nádraží, no to chcete, ty kráso. Ty jo, hele, pojď, pořádně to do její fláky. No dva hity, dobrý. Let's go zase tady doma z druhé strany, jak kdyby usnul doma nějaký zastávce jiný. Nepočkej, on usnul na vlaku? WTF? Tak to by mě třeba nenapadlo. Ne,
On, kámo, nesmí prostě tady usínat. Kámo, vlak jede, dělej, zbuď se! Že by, no konečně, ty mám by tě zajel vlak, seš dement. Ještě jak nějaký týpek, jako kdyby měl takovou tu spánkovou nemoc, že jo? Má takovou tu narkolepsii. Má vidět to prostě, on fakt usne úplně kompletně všude. By the way, vůbec třeba neznám nikoho, kdo by fakt jakože trpěl narkolepsii, takže jako fakt jako nevím. Když tak můžete napsat do komentářů, pokud znáte někoho, kdo tímhle tím trpí. Mě by to celkem zajímalo, já jsem se furt s nikým nesetkal. Level 18. Pojďme teda tím pádem ho tady probudit na lodi. Přece samozřejmě nechceme Ižma. On spadl do vody. Já jsem chtěl říct, že nechceme, aby spadl do vody, aby se utopil, že jo? Že na jeden hit a je ve vodě, no to jsem trošku jako nečekal, že jo? Ježišmáhle, pojď pitošku, nice, hezký ve vodě, furt nejí zhůru, já jsem se měl legraci. Kámo, dík se topíš, topíš se, kámo, halo. No dobrý, konečně si to uvědomil. Co tu máme dál, Ježišmá, on má na střeše? Kámo, co děláš na střeše? Můžeš mi to vysvětlit? Hele, jak to, že nejsi mrtvý, když jsi spadl takhle dolů, to fakt se divím. A hlavně, že už je z hůru ty gráze, hej, to jsou fakt jakože šílený věci tohleto. Proč seš v komíně? No to je fakt šílený, pojďme ho kopat, hele, nemůžeme ho kopat? Tady vím, že dole jako kick bylo napsáno, a dokonce tady můžu vzít i jabka, ty po něm házet. Dělej, hele, mi čuda do hlavy, tohleto do hlavy, kámo, vzbuď se, 14 sekund. No tak, kopni ho, tak ještě jednou, počkej. Pojď, musíme ho dostat, už máme 8 sekund, dělej, spadni ho tamtuť, dělej, šup, kick, no, dělej, spadni dolů. To je dement, no, vidíte to, mamka je naštvaná, že se neprobudil. Takže retry, ty krása jako teda budit někoho takhle v komíně je fakt teda jako oprus, no, to je teda fakt šílený. No má, to nestíháme, to je fakt hrozně divný, dělej. Zbuď se, kámo, probuď se, do hlavy, no má, furt tě dostane, budu flákat, nebo já nevím, do čeho, co je lepší, ale vypadá to, že je to ve finále kompletně jedno, protože furt neustále do tebe můžu mlátit, hledám si jiný view, ano, hele, my máme ještě něco, ne, tak to nedám. Kámo, já to nestíhám, 4 sekundy a prostě týpek je furt neustále v tom podělaném komíně, jako, co máte dělat? Jak dostat týpka prostě z komína, já to fakt nechápu, jako, to je fakt jako dost divný, já nevím, kámo, zbuď se. Kdo chce být pořádně i furt neustále zavřený jako v tom komíně, já to fakt nechápu. Dělej, bum, buď se kámo, dělej, tak aspoň tu věci seber, boha. Je to hrozný, plus 15 bodů, ano, děkuji, velmi moc, jako já jsem za to velmi rád. Už jenom jeden flákanec, pojď, seber ten. Já taky lidi, já jsem fakt lidi v tomto už v tuto chvíli naštvaný, já klikám neustále na ty věci, co chci sebrat a prostě oni se neseberou, co to je? Vy na to můžete klikat prostě jak dlouho chcete a prostě se nic nestane, to je jako fakt jako ideální, jako to, já jako nevím, no hele, šup ještě, hele, kámo, možná, no sláva. Konečně se probudil, díky bohu. Konečně nemusí být na té podělaný střeše. Teď to vidím na to, že teda musí ho zbudit teda samozřejmě zase znova v posteli. I když teda tohoto už jsme teda jednou měli, ale tak jako není žádný problém. Ani nevím, kolikáte je to level. 23, ale počkej, to už jsme měli. Proč se to opakuje kompletně všechno? To mi neříkej, že je takhle málo levelů, který se vlastně opakují do kolečka, to je naprd. No fakt, že jo, ale fakt se to bude furt neustále teďko opakovat do kolečka, no tak to ne. Lidi, vážně, to se docela fakt divím. No to je teda fakt jedna velká otrava, no dobře, tak já tady ještě udělám tady pár věcí a pojďme si ještě teda potom odemknout nějaký jako věci a zkusíme to teda ještě tak po něm teda taky házet, jo. Pojďme teda podívat se do toho obchodu, máme tady samozřejmě teda nějaký věci, dokonce tady máme i nějakýho jako mazlíčka, kterou, třeba kočku, kterou tady můžeme hodit a asi poškrábe. Máme tady dokonce i opičku, máme tady nějaký smoke a flare gunu, dobře, no tak vidím to teda asi na to, že koupíme teda kočku a tu si i zároveň equipneme a skvěle rovnou to teda po něm teda Ižma, můj ho ty kočky, normálně to, oni ho hryzou, to je hustý. No tak počkej, 4000 za to, že jsem teďko dostal, pojď, hele, házej, kámo, dělej, házej, to po něm, furt neustále. 1900, jo, tak já dokonce budu moct koupit i tu opici, pojď, dělej, hele, šup, házej to po něm, furt. A je to ideál. 5000, no tak to je mega hustý. OK, takže kupíme opičku, tak co udělá opice? Pojď hele, opice, šup, házej to po něm. Ty opice musí otravovat, dělej, oni taky koušou. Tím pádem mám peníze i na nějaký další věci. Hele, pojďme koupit tu flare gunu, schválit, co udělá flare guna. Bum, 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 počkej, já můžu takhle neustále po něm furt neustále střílet tím míčkama. O, pěkně. No, teda z toho teda nedostávám skoro žádný peníze, takže kočička je daleko lepší. No nic, já bych to lidi tady asi ukončil, protože se to furt neustále opakuje a jako i ty kočky už moc nevydělávají. Takže doufám, že se vám velice líbilo, pokud jo, dejte like. A my se uvidíme ještě někdy příště u něčeho dalšího takhle šíleného. Snad to dopadne dobře. Uvidíme zatím. Čus.